sobotu 15. a v neděli 16. října pořádala restaurace Wellness na travnaté ploše naproti svého sportovního areálu Dýňový den. Byly nabízeny nejen dobré kulinářské mňamky z dýní, které se dají vyrobit, ale i svařené víno, pivo i teplý mošt. Hezké příjemné sobotní dopoledne, dámy a pánové, především tady milé děti. Vítám vás u Kuřimské Wellness. Dnes tady improvizovaně Kuřimské Wellness a jeho skvělá restaurace tady venku. Pěkně naživo. Vítáme vás na víkendu dýňových specialit a atrakcí pro děti, aby si to náležitě užili. Rodičové mají možnost jak dnes, tak zítra ochutnat výborné dýňové speciality, které si v průběhu dne budeme postupně představovat. Možná jste si všimli, ale jak tak koukám, ani moc ne. Na stole štýlu pultu leží volně recepty na dýňové speciality šéfkuchaře Wellness Kuřim. Vřele doporučuji vzít, omrknout a doma vyzkoušet. Tady naživo máte možnost si vyzkoušet, jak tyto recepty chutnají v praxi a doma si to můžete pěkně porovnat. A dětem se nabízel nejen skákací hrad, který je dnes na takovýchto akcích všude, ale i nevšední a námi doposud neviděná atrakce role slisované slámy, postavené do polokruhu a uprostřed sláma rozdělená místo polštářů nebo trampolíny. U dětí to mělo jednoznačně největší úspěch. Také zde se malovalo na obličeji. Kozičky v ohradě zde čekaly marně k povodění jen ráno. Možnosti povodit si kozičku a podobné atrakce byly v průběhu dne na dračku. To už se zvířátka nezastavila, jaký byl o ně zájem. Pod velkými stany se také dlabaly dýně, které si mohli dlabači zakoupit u vedle stanů stojícího stánku. Tady se dívám, máme prvního tatínka, který spolehlivě za děti dlabé lovinskou dýni. Si nejdříve dýni zakoupíte a poté dlabeme. Pod stany hrála i živá hudba, ale ovšem, co zde několikrát dokola nabízel i zdejší speaker. Kousek dál a já to vím, uvidím už toupat dým, šikvej štím, střechy čtím, k nebesu. Odpoledne však byla zdejší účast mírně negativně poznamenána souběžně probíhajícím hodovým programem u kuřimské hasičky, kde bylo veřejnosti a dětí jako máku. Zahrát se je můj nevěřit.
K naplánované dýňové akci zdejší restaurace však přispěli i nevšedním způsobem kuřimští hasiči, kteří v poledne přijeli k zásahu sem ke zdejšímu areálu dýňového hodoviště. Nikdo totiž nepočítal s podzimním hnízdem vos. Ty se začaly rojit díky dupání kopítek prováděných koziček a podzimnímu, ještě nezcela zubatému slunci, které tento den ozářilo a zasvítilo na brdek pod vyřezaným velkým šípkovým keřem, v jehož kořenovém systému si vosy hnízdo udělali. Hasiči museli doupě vykopat a speciálním vysavačem většinu vos odsát. Ty, které přilétly a hledali svůj již hasiči zdecimovaný a zlikvidovaný domov, patřili k početné menšině, ale ty se odsát samozřejmě nepodařilo. Hnízdo však bylo dost vzdáleno od balíku slámy a skákacího hradu, kteréžto atrakce tvořily nejbližší část dýňového hodoviště. Hasiči však zde zahoukali na kruháči u wellnessu i odpoledne, neboť měli ještě jeden výjezd, právě v době, kdy probíhal hodový program hasičských hodů před hasičkou, který odtáhl značnou část lidí od dýňové soboty u wellnessu, čím zde asi utrpěla možná účast na dýňovém hodování, jeli nejen kuřimští hasiči Klipůvce, aby se tam dověděli, že poplach byl planým a že vše je v pořádku, jen silničáři trochu technologicky zakouřili s asfaltem a někdo iniciativně z jedoucího auta zavolal na operační středisko hasičů, aniž by viděl, o co tady zrovna jde. A volal, že tady pod Lípůvkou hoří auto. Ale zpět ke zdejším koordinovaně se pohybujícím hasičům u roje zmateně létající voz. Při této příležitosti trochu osvěty, co hrozí od rozuřených voz. Každý vosí jedinec má žihadlo, které oproti včelám může použít opakovaně. Při bodnutí vypouští svůj vosí jed, který obsahuje enzymy, které mají neurotické účinky, takže poškozují nervové tkáně a polypeptidy devastující stěny krevních kapilár. Průvodním jevem bodnutí mohou být v závislosti na dávce jedu silné bolesti a otoky. Hmyz využívá svého jedu při uchvácení kořisti, kterou tímto způsobem paralyzuje, po případě ke své obraně. Pokud vosy napadnou dítě, ale i dospělého člověka, tak je při více než jednom bodnutí potřeba vyhledání následné zdravotnické pomoci. Při několika současných bodnutích ani nemluvě. Kdo je však alergický na bodnutí, jakože je dost takovýchto lidí, by měl odborné zdravotnické ošetření vyhledat i po jednom vpichu. Ale tady u wellnessu a dýňového hodoviště vosy už nikoho neubodali, protože akce restaurace kuřimského wellnessu se uskutečnila i v neděli, a to za hojné účasti návštěvníků. Yeah.